Tak nejdřív zkus kola. Boha. Tak a druhý kola. Druhý kola. Pořádně. Tak. To ne, jo taky, aha, vidíš. No to až na konci, Bárti. To ne, toho až na konec. Tak. No ano, to bylo dobře. Musíš tam dát pořádně. Tak. Kabinu. Komín, aha, kabinu. Tam a nahoru. Tyjo, co jsi to postavil? Mašinku. No, výborně.